Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, potřebujeme podlahy tady taky. Máme na skladě dříví, to je taky krásný. Santi zkoumá, to musíme, tenhle stream, to musíme dokoumat konečně. A pak se vrneme na elektřinu, což bude teda masakr, to bude trvat strašně dlouho. Hele, jak jsme na tom s těma lékama? 2,2 let, tak to je v pořádku, to je v pohodě, to se nám neskazí jen tak. Jsem myslel, že se kazí rychlejc, ale evidentně ne. Oh, fuck. U některých tvých příslušníků kmene se začal projevovat mor. Počet nakažených příslušníků kmene 1. Ujistíš, že máš postel určenou pro zdravotnické účely a doktora. Dá se ujistit, že jim... Blablabla. Boraxis léčitel. A je, Boraxis nám onemocnil morem. Mírný. Hele, Co to rovnou vylečit těma nejlepšíma lékama? Ale by si lehnou to. Tohle to teda dáme jako zdravotnickou. Tohle teda jako ne. Boraxis si nám půjde lehnout. Odpočívej do uzdravení. A kde je doktor? Ha, Boraxis. To je výborně, že doktor nám onemocnil morem. Ne, ale Hongabe je taky dobrý doktor. A uši taky, ale Hongabe. Není Hongabe tvoje ségra náhodou? Ne, Santio. Ségra, OK. A přítel Boraxise. Hongabe, budeš se muset vrátit z lovecké výpravy Chinchil na Chinchili a vylečit svého přítele Boraxise. Onemocnil morem. Dan chce být panterem, až ho očíš. Tak až ho ochočím, tak si řekni, když budeš tady na streamu. Jeřábková tady těží, zatímco její manžel byl skolen morem. To je asi nakažlivý, co? Lehce. Manipulace, imunita, mor. A nepíšu tady nakažení nebo něco takového. Bude potřebovat vybudovat tu ošetřovnu trošku rychlejc. Není nakažlivý? OK. Koule. Umřou morem? Odpověď by se ti nelíbila. Kde je Hongabe? Modlí se. Nemodli se! Používej léky, používej vědu, ne... Ne víru. Hongabe zasáhne cíl šancí. Nelze zasáhnout cíl. Nezasáhnout cíl. Ošetřuj Boraxi se, sakra. Hele, jde pro ty nejmodernější léky. Máme nejmodernější léky tady široko daleko. Boraxis bude vyléčen. Číčo, to jsou moje bobule, vypadni z mrazáku. Přestaň žrát bobule. Neboj, Boraxis si Hongabe tě vyléčí. Mor? Mírné kvality, ošetřené, kvalita 100%, mírné kvality, mor mírné kvality. O, tak, pane Nováku, posaďte se, ten mor, co jste chytil předevčírem, on je takový mírný kvality, no, to se nebojte, to bude v pohodě. A, ty vole. Imunita 7%. Ha, to je něco jako zánět, ne? To nefunguje to něco jako, nebo infekt, no, infekt, jako, nefunguje to jako... v podstatě mechanicky v té hře jako podobně jako zánět, infekce, fakt, víte to samý, to je jedno. Dobrá, ale chtěl by to, aby mi vybudovali, kde je stavitel? Boraxis, ne? Ne, Hongabe a Ghost, onže Hongabe mám... Ha, konečně jsme dokoumali. Tak co, jdeme na tu elektřinu. Potřebujeme tu elektřinu teďka. Proč já jsem chtěl zkoumat tu elektřinu? Protože nám možní dělat klimatizaci. A ten mrazák. Ale my s potravinama vycházíme. My na tom ještě nejsme tak blbě. Abychom potřebovali úplně takhle hardcore. Já jsem... No, kamenictví, to taky jo, já přemýšlím tohle a pak třeba něco z tohohle. No, spíš tyhle dvě.
Tady jediný, kvůli čemu bych to dělal, by byla fakt ta klimatizace kvůli mrazáku, ale my s jídlem nemáme problém teďka, takže otázka je, jestli budeme mít za tu dobu, než to vyzkoumá, což bude trvat. Dáme to kamenictví asi, ale... Dáme to kamenictví a já tím otestuju, postavíme ten mrazák a otestujeme to. To je hned, no, nevím. Santi evidentně má jiné věci na práci. No, teď už ne, teď už jsme mu dali pomalu se jenom tohle. Na jaký potřebu nějakého řemeslníka. A... Jo, přesně tam jsem to chtěl postavit, to víš jo. To je ale to je zkušená tady. To už není jenom nosička, to už je i horníčka. Hele, na to se vykašli, na to kašlem teďka, není podstatný. Podstatný je. Hele, máme sklizení rýže, to je paráda, nemáme to kam dávat, to je ještě větší paráda. Máme docela dost kůže už. To je taky paráda. Co kdybychom vyrazili na nějakou tady obchodní cestu s rýží. Koupí někdo rýží od nás? Nazdar Acer! Čau, vítej. Koupí od nás někdo cihly? Tady v té... Tropický močal. To by mohlo být ještě víc hardcore, než to, co jsme si vybrali my. Jo, počkej, tady je to... Tady jsou ty mírový rozhovory, na to prdíme, no. To jsme se vyprdli evidentně, to už stejně nestihneme. Jak dlouho tady nám trvají ty cesty? Docela dost, co? Počkej, tak. OK, a tady je cesta. To je docela fajn. No, sice jsem v okruhu všech možných kolonií tady, ale máme to daleko, úplně všude, možně, není dobré. Ale my máme s fialovejma docela neutrální vztahy, což je paráda, a i se žlutýma, což je taky paráda. To jsme potřebovali, ty ostatní jsou nepřáteli, zvláště kohorta, the cohorts of oppression. Kolik má už? 8 stále. Stále 8. Nazdar Apophis, kdy bude Stellaris? Přitom vždy odpočíváš. No, to je otázka, která bohužel nemá hezkou odpověď. Tenhle týden pravděpodobně Stellaris úplně nebude. Možná. Hele, možná. Možná v pátek natočím něco. Nějaké jedno video. Já nemám teďka kdy to točit. O víkendu nebylo kdy. Včera jsem natočil akorát Graveyard Keepera a úterý, středa, čtvrtek streamuju, takže to se k natáčení vůbec nedostanu, ani na to nemám energii. A pátek už začínám tady balit, sobota balím a neděle trada České Budějovice. Takže leda, že by v pátek, když si budu chtít odpočinout od balení nebo prokrastinovat, řekněme, tak... Půjdu něco natočit, možná právě Apokalyps, takže bych teoreticky mohl to vydat třeba někdy přes víkend, nějakou neděli, sobota, neděle, pondělí řekněme, někdy takhle, ale fakt nevím. Teď to hold budete chvilku muset vydržet takový míň. Bude vycházet sestříhanej tady RimWorld ze streamu. Bude, ještě tam mám jedno, ještě co zkouším, Graveyard Keeper. A to je asi všechno. Moc to tam není v zásobě, bohužel. Chtěl jsem dávat ty streamy z ANO 1404, jsme to hráli, na YouTube, ale bohužel ta hudba tam prostě nedělá dobrotu.
celý mi toto copyright strikenulo to video několikrát a jsem říkal, ty vole, tak to mažu a nazdar. Takže bohužel. Šestina. No. 99, no. No, tak více jak pětinu, no. Kvalita ošetření, 25%. To je skvělý. Počkej. Lékařství 6, tak jak to je 25%? Hongabe, ty vole, ta tady dělá všechno, to je hrozný. Pepiku, na Rimworldu song requesty nefungujou, to mám vypnutý. Já už jsem to dával, OK. No. Kam dáme tu rýži? A ono jí není moc? Hele, určuje se množství té rýže, kterou vypěstujeme podle skillů toho, kdo to sázel, nebo podle skillů, kdo to sklízí, nebo určuje se to vůbec podle nějakého skillu, víte to někdo? Nebo to je prostě random nějaký číslo, nezávisle na skillu jako takovým. Apophis, díky za follow, vítej. To maso se nám zkazí za 12 hodin, to je výborný. Ghosté dělej. Proč se nepřenesou do toho? Protože nikdo... Všichni, kdo mají nosiče, tak jsou zaneprázdnění... nějakou jinou práci. Práci? Prací? Jeřábková zametá. Hele, Jeřábková by mohla taky nosit, že jo, aspoň. Nejde donate, to už je někdo, to už je druhý, kdo do toho, já myslím, že si Ghost dělal srandu. What the fuck? Vydržte chviličku. Oh, shit, já jsem idiot. Já to mám furt nastavený od té doby, co jsem, pak si člověk nemůže říkat, že mu nechodí žádný donate, když... Když to má nastavený ještě na starý, protože jak jsem se přejmenovával, tak já jsem to neto, no. Já jsem to nezměnil. Výborně. Doktore, ty jsi profesionální streamer, kamaráde. What the fuck? Ach jo. Tohle to funguje? Tohle to vypadá, že funguje. Takže... Ha, dar. Tak jo, no, tak jo. Ach. Spokojenej. Tak, výborně, v pořádku, už by to mělo všechno fungovat. Děkuji vám všem za strpení. Se stane. Se stává i v lepších rodinách. Tak, na to jsem úplně zapomněl. Ono je pitomý, že jak člověk se přejmenuje na Twitchi, takže to nepřesměrovává, nebo oni tu přezdívku v podstatě smažou, no. Spálený strom. Tady je peklo v rámci
v rámci požáru, jako, což jsem začal tak jako zjišťovat. A tohle ještě neudělali, mimochodem. Boraxis léčitel už není inspirovaný. No za to má mor. To se vyplatí. A to se vyplatí. Jak jsi na tom s morem? 55% imunita. Je fajn. Acer na Reworldu nejsou ty, nejsou song requesty. Sorry. Stále nejde. Apophis dal si refresh stránky. Přidáte refresh. Jsem tam měnil odkaz. Song requesty tady nejdou, protože kdyby tady šly, tak to nemůžu dávat na YouTube. Takže tak. Koule! Koule, neštví mě, koule. Koule neštví. Koule je normálně tady nějaký protistátní tady činitel, člen, jmenovatel nebo co? Hoši, tu márnici, teda tu ošetřovnu. Co děláte? Hongabe, kde seš? No, ty pasti, oni ještě nedělali pasti ani. Boha. Je tady ještě jedna, ne, rozestavená. A druhá. Božínku. Koule, mám ti dát ban. Koule to zaspamuje emotama. Čo ti jebe? Takový výraz jako, čo ti jebe. Potřebujeme tolik rýže? Já myslím, že nepotřebujeme tolik rýže. Rýže je docela rychlá, hele. My uděláme méně ty rýže. Ne, tam to, to kazím. Ti teda pěkně děkuju, koule. Oh. Santi, zkoumej, sakra. Potřebujeme doskoumat kamenictví. Se v dlouhých čepelích. Škoda, že to tady nepíše, co tam je všechno pod tím. Domtor? Ahoj, opět se vám hlásí Domtor Z. Vítejte u dalšího dílu z hry RimWorld. Měj se, Bramboroide. Čau. Může ten, aspoň ten ježík přenášet? To je vypuštění, že jo? Přenášení tohle. Ale nikdo nemůže nic dělat. Můžeme vypustit hrozivou kapibaru. Máme bouřku s deštěm. A komu se to nelíbí? Co ty je? Nedostatečná relaxace je ve tmě. What the hell? Jo, Apophis, ale ono už to prošlo. A konečně prošla. Děkuji moc, díky. Na pivko. A aby si spravil radost vysokoškolákovi se Stellaris. Dobrá, pokusím se na to v pátek vrhnout a nějakou víkendu to třeba vydat. Děkuju. A co studuješ, vysokoškoláku? Teďka klídek, ne? Teďka klídek, říjen, tak to je pohodička, to je tak jako začátek a... Teď to začalo, zkouškový daleko. Paráda, ne? Takže je lepší domtor. Ještě se z domtora stane nějaké mé druhé
alter ego, nějaké zlé alter ego, Domtor. Ještě se diváci budou rozhodovat, jestli budou sledovat Domtora nebo Doktora. Ty vole, to jsou blesky. Doufám, že tady nikam nepraští a nezačne hořet. To by mělo uhasit se hnedka. Hnedka říkám. Dá si někdo smažený chobot? Hoří. Aj! Ne? Naše kukuřice! Uši, dělej! Uši připravena na stráži. Uši je taková noční hlídačka, ale. Ona hlídá. My zase nemáme dřevo. Budete kácet. Celý den. Asi nemůžu pojmenovat bota, co? Tady ne, hele. Jo, že bych ho pojmenoval Domtor. U Stream Elements asi ne, já nevím, to jsem úplně, já vím, že se to dá udělat u nějakých Nightbotů, že jo, a Moobotů, ale mám takový pocit, že to je až jako placený, hele. Že to je, že si musíš zaplatit nějak jako tu pro verzi, nebo premium verzi, nebo něco takovýho. Ale u Stream Elements netuším. Uši je Nightwatch. Jo jo. To teda. No. V dešti a v bouřce takhle kácet dříví teda. No, kácet dříví? Sekat stromy. Kácet stromy. Tak to vyžaduje teda slušnou dávku odvahy anebo hlouposti. Jedno z toho. Teď jí oblečte do černého a říkejte jí Jon Snow. Budeme jí říkat Joanna Snow. Já si jdu odskočit ještě jednou před koncem. Že mi je jasný, že bych to dokonce tady úplně asi jako... Ne to. Si normálně jako pořídím asi nějakou flašku takovou velkou a bych nemusel furt běhat, víte co. No jo, WC time. Bych měl už konečně udělat tu ten emote. Na aspoň na BTTV. Protože asi dalších slotů na emoty pro subscribery se jen tak nedočkáme. To hold, až budeme mít 75 diváků průměrně, to dřív to nebude. A to asi bude trvat dlouho. Jestli vůbec někdy. A co jsem koukal těch českých streamerů na Twitchi, který mají jako takovýhle množství... sakra, co se stalo? Lékařská pohotovost. Boraxisi, neumírej. Ha! Extrémní mor, teď byl před chvilkou ještě mírný. Zuřící krysa, extrémní mor. Ochočování pantera tady probíhá. Tady je panter, ochočovaný. Co se děje všechno všude? Uši, přestaň kácet. Kácet? Kde je ta krysa? Jsem si měl nechat tu zprávu. Kde je ta krysa? No, nevím. To je škoda, že to tady nezůstává ty zprávy, když ji člověk otevře. Schovej se tady za to. Doufám, že ta krysa nezabije Roberta. 92, 93. Mám takový pocit, že Boraxis to úplně jako nepřežije. Zavolejte Domtora. Suba si užíváš, no, tak to je super, to je paráda, to děkuji. Potej to jim aspoň člověk může využívat na jiných streamech. A smát se ostatním streamerům, který neumí střílet. Když hrajou nějaký střílečky. 92, 94. Ten mor dohání tu imunitu. Budem doufat, že imunita zvítězí, ale mám takový pocit, že to je hodně... Že teďka je rychlejší... Počkej, Hongabe jde ošetřovat. A Hongabe je dobrý, ale...
Hongabe je nejlepší doktor, který máme po Boraxisovi. Je zajímavý, že on bude potřebovat ošetření až za 2 hodiny. Jo, a ono už lze ošetřit. Aha, už to tady vidím. Ono už lze ošetřit. OK. Tak schválně. Kvalita ošetření byla 29%. To asi dělala uši zase. 57. Uj! To by mohlo trošku zrychlit tu imunitu. Možná, jestli to funguje takhle teda. Ježiš, já jsem si nepřečetl... Kde ho máme? Apofise. Je tady Apofis ještě? Máme tady Apofise. Tady. V Brně leteckého konstruktora. Jo, na VUTčku určitě, že? Na VUTčku studuješ, co? Máš zpravit výkresy na zítra, ne. Ale ještě chvilku budeme sledovat stream a vedneme se na to. To je na VUTčku, ne? Mám takový pocit. Jsem se zase posunul. Bratranec studoval na VUTčku. Taky něco s letectvím. Letecký inženýrství možná studoval na VUTčku, hele. Mám takový pocit. Teď jezdí po světě a instaluje na letištích různý radarové systémy a další takovýhle záležitosti. Povolej Dominika z první série a on ho vyoperuje. To jo. Přežije Boraxis něco? Nikdy. No, vypadá to tak. Ne, možná Hongabe zachránil Boraxise, možná. Já myslím, že těch 57% by tomu mělo hodně pomoct. Santi tu žere s syrovou... Jo, počkej, my nemáme uvaříno. Oh shite, já jsem zrušil. Oh shite, oni to sežrali docela rychle. Přestaň dělat pemikán a vař jídlo. Nemáme jídlo. Ne, Hongabe, nežer to! On ti to vzal hnedka. Tak. Tak jsme na tom. 99%, 97%. Jo, dobrý. Jsme napřed. Se to zase zrychlilo. Jo, VUT, fakulta FSI. To tak, to se musím zeptat, bratrance, jestli to je... Koule, máš mě ráda. Radši se zeptej svého srdce. Jestli to je ta stejná fakulta. A já jsem tam jednou jsem tam s ním byl, hele. Vyvinula se imunita, výborně. Bude teda jako vyléčen, nebo? Jednou jsem tam s ním byl na zápisu. No, strávili jsme tam asi 6 hodin. Jo, kolik? O 7, nebo něco takovýho strašného. Ježíš, co se stalo, Hongabe? Dřevěná noha. V pořádku. Má hlad, jedl syrové jídlo. No tak si běž najít z toho normálního, prosím tě, tak hura. Hype imunita. Imunita hype. A dobrá, uvidíme. No, takže jednou jsme tam na zápisu strávili 7 hodin, protože vždycky ho poslali k okýnku s nějakým formulářem. Já už jsem pak na to kašlal, jsem tam seděl v nějakých křeslech nebo v těch pohovkách. Četl jsem si tam 20krát dokola jeden časopis. A vždycky ho poslali někam, jo, počkej, uši by mohl dělat taky, mohla dělat něco jiného. Vždycky ho poslali k tomu walkinku, vystál frontu půl hodinu, hodinu. Tam mu řekli, no jo, ale to potřebujete tenhle ještě formulář na tohle. A s tímhle potřebujete jít do toho walkinka. Tak vystál další 2 fronty hodinu. To prostě masakr. Vaše škola má 19 poschodí. No, my jsme byli v té hlavní hale nějak, já si to pamatuju matně, tyjo, to už je... Kolik to může být, jo, 10 let zpátky? No. Tak 10 let. Koule, funguj. Asi jo. Asi bude fungovat. FSI je strojírenství, potom je tu chemická stavnický... Tak asi... To? Já nevím. Kablikáři. Máš mě radši než doktora? Spíš ne. Hodná koule. Tak, co bude s Boraxisem? Vyléčí se z toho nějak? Nebo ne? Uvidíme. To uvidíme asi v příštích dílech. Přežije Boraxis mor? Nebo zemře? Bude ochrnutý?
nebo bude uspokojovat Jeřábkovou. To se dozvíte v dalších dílech Rewardu. Mohli byste tu kuchyň uklidit, to je docela brajgl tady. Tak, naše... Aha! Výzkum dokončen. Co budeme zkoumat dál? Komplexní oblečení. Ale my jsme divoši, takže komplexní divočina. Komplexní divočina, komplexní oblečení nám k ničemu. Dlouhé čepele. Co já můžu tady stavět, dělat? Ale prdlačky. Prdlačky, prdlačky. Ký, nůž, krátký luk, reflexní luk. Reflexní luk? V čem se liší reflexní luk oproti luku nereflexnímu? No, to je nejhorší, že to je, nevidíš ty statistiky tady, prostě ty věci. Nevidíš, kolik to má damage. No, musím vyrobit. No a surovinově 40x dřevo a... Počkej, a nevidím to tady. Ne, taky nevidím. Fuck. 30 dřevo krátký luk, takže reflexní bude asi lepší. Možná. Válečnou masku, válečnou roušku, ubalíme joint, takže žádný moc zbraně tady nemůžeme. Koule, umřu dnes v práci. Děláš si srandu. Koule, přežije to. Kdo ví? Ale koule dneska... Koule nemá svůj den. No, já bych teda zkoumal asi dlouhé čepele. Potřebujeme obranu lepší. Možná plátovou zbroj taky, ty krásu. Počkej, ale my nemáme kovář, my nemáme tohle postavenýho. No jasně, my nemáme kovárnu na tuhá paliva. To potřebujeme. Prvé. Co bychom šetřili místem a postavili to takhle. Ale budeme rozšiřovat dál, takže to asi ne úplně. Určitě to nebudeme rozšiřovat doleva, takže to postavíme semhle. Takže tak. Dáme zatím výzkum elektřiny a pak se rozhodneme podle toho, co budu moct stavit tady. Tak. Máme dát doktor 300 zeditů? Mé zdroje říkají ano. Tvoje zdroje jsou mylné, koule. Hele, Boraxis, léčitel, může opět chodit. Sláva, hurá, velmi špatný pohyb, velmi špatná manipulace. 11%. Manipulace, 36% pohyb, řeč špatná, stravování špatné. On je z jeho mrzák. No? Tak to je dobrý, no. Tak on to přežil, ale je z něho mrzák. Tak to z toho to není dobrý. What the hell? Ne! Oh, what the fuck? Kobra zabila Eleanor! Svinucho!